Když bylo po přerivu, který trval 5 století, patrné, že katedrálu nedostaví ani další panovník, ať už šlo o Františka nebo Ferdinanda V. nebo France Josefa, že ji nedostaví ani církev, stalo se to, že se díla chopilo samoobčanstvo. A byl svrchovaný čas, protože stav katedrály byl neutěšený, pilíře odstávaly, kvádry se bortily, mozaika byla osleplá, ve zdivu byly trhliny. Dvorská stavební komise, která sem přijela, ve svém protokolu napsala, že je div, že se tato polozřícenina dosud nezřítila. A tak od poloviny 19. století usilovala jednota pro dostavbu, aby k té dostavbě skutečně došlo. Její činnost nebyla jednoduchá, naopak byla velice obtížná, protože se souběžně s její sbírkovou činností rozběhla už sbírková činnost na výstavbu Národního divadla. Takže se energie i fondy štěpily. Sbíralo se způsobem naprosto obdobným, to jest mezi šlechtou, mezi běžnými občany, mezi duchovenstvem. Velmi často si napomáhali třeba i vánočními bazary a loteriemi a dobročinnými koncerty. Zkrátka tato činnost byla tak náročná, že si vyžádala práci 3 generací. První generaci architektů reprezentoval Josef Kranner. Ten se v podstatě po 15 roků věnoval záchraně, údržbě toho, co zatím stálo. A mezi tím samozřejmě pracoval na tom, aby očistil interiér, vnitřní prostor. On byl trochu purista, domníval se, že sem patří jenom to, co vzniklo v gotice. Takže všecko ostatní z těch pozdějších epoch, ať už šlo o barok nebo renesanci, to on odstraňoval. Navíc vypracoval plány. Ty plány se vyznačovaly tím, že počítal s tím, že dostavba nebude už uzavřena dvojicí věží. Druhým architektem, který pracoval na dostavbě katedrály, byl Josef Mocker. To už byl velice zkušený architekt, který předtím pracoval na katedrále svatého Štěpána ve Vídni. Byla mu svěřena i přestavba Karlštejna, takže není divu, že ho doporučoval architekt Zítek. Architekt Mocker vypracoval odlišné plány. Zdvihl skutečně dvojici věží do toho západního průčelí. A pak se věnoval otázce, zda znovu všechen vnitřní prostor, tak jako to v gotice bylo, pokrýt barvami. A v tomto sporu o takzvanou polychromii, který se vlekl několik roků, nenadále zemřel. A nastoupil tedy třetí. V roce 1899 byl to Kamil Hilbert, to byl tehdy mladíček, bylo mu 30 roků. A Kamil Hilbert svou práci pojal nesmírně fundovaně. Dokonce podnikl i archeologický průzkum a poučen důkladně i za pomocí expertů stanovil definitivní podobu katedrály s tím, že katedrála na délku bude mít 125 metrů, v nejširším místě bude 60 metrů široká, vysoká bude 33 metrů a bude korunována 100-metrovou věží. Dostavba se soustředila především na západní větev katedrály. Doprostřed velkolepého portálu byla zasazena rozeta, růžice. Její kruh odedávna symbolizoval čas, kosmický řád, koloběh života i zvířetník. Více než 26 000 barevných sklíček spodobuje stvoření světa, tak jak je popsáno v Bibli v oddílu zvaném Geneze. O přepažovací zeď se původně opírala kruchta se vzácnými historickými varhanami. Nyní byla přenesena na severní stranu. Protože gotická mozaika s výjevem posledního soudu několikrát oslepla, zopakoval nám tento výjev soudného dne Max Švabinský na okně dvojnásobných rozměrů. To je 165 čtverečních metrů. Všimněte si, na té svislici je Kristus s tím diagonálním gestem, pravicí posílá vyvolence do nebes, levice odsuzuje hříšníky do pekel, pod ním je modrý archanděl Gabriel s ohnivým mečem, až úplně dole je motiv Adama a Evy. Když se podíváme na tu stranu nebes, vidíme hned po pravici Kristově jeho matku Marii, vedle ní klečí svatý Václav, nad ním je
svatý Vojtěch, pak je svatá Ludmila, bába Václavova, nahoře jsou zemští patroni. Ve středním pásu ta tvář muže, která je v profilu v nachovém hábitu, ozdobená tím zlatým vavřínem, to není Dante, to je Josef Mánes, kterého Max Švabinský rovněž poslal do nebe. A dole potom jsou panovníci, které měl zřejmě v lásce. Rudolf II., Jiří Poděbradský, Karel IV. Na opačné pekelné straně jsou někteří proradní Habsburkové a jak v jednom důvěrném dopise sděluje Max Švabinský, on tam odsoudil do věčných plamenů i svoji domovnici. Vzniku sochy klečícího kardinála předcházela dramatická předehra. V 80. letech minulého století sepsali čeští spisovatelé petici, formulovali Jan Neruda, aby mistru Janu Husovi byl na staroměstském náměstí postaven pomník. Tehdejší arcibiskup Schönborn na tuto výzvu reagoval pohotově tím, že převzal umělcům toho nejlepšího sochaře, který tady tehdy žil, Myslbeka. Předložil mu štědrou nabídku, aby raději vytvořil sochu kardinála Schwarzenberga. Myslbek se tomuto dílu věnoval plné 4 roky, od roku 91 do roku 95. A i hned po dotvoření této fantastické sochy byl jeho výtvor odvezen na světovou výstavu do Paříže, kde byl odměněn sadou zlatých medailí. Přímo nad kněžiště bylo určeno další dílo Maxe Švabinského. A je pozoruhodné tím, že je na něm vprostřed znázorněna nejsvětější trojice. Duch svatý jako holubice, pak i Bůh Otec, který se spodobuje velmi vzácně a jak vidíte podpírá svého Božího syna Ježíše. Na levé straně je Matka Ježíšova, Panna Maria, a je na ní zvláštní to, že je přizdobena svatováclavskou korunou. Vedle ní je svatá Ludmila, babička Václavova. A pod nimi je kníže z Pitihněv, který dal podnět k postavení románské baziliky. Její model drží v rukou. Na pravé straně je svatý Václav z Korouhlí, za ním je Vít, mladíček, bylo mu 15 roků, když byl umočen. A pod nimi jako hlavní donátor teď už gotické katedrály je Karel IV. I on drží její model v rukou. Celý tento obraz, takzvané korunovační okno, je zasvěcen donátorům a svatým. Po všecka staletí, po bocích hlavního oltáře, stál arcibiskupský stolec a královský trůn. V průběhu věků se samozřejmě měnil vzhled oltáře. Až do roku 1873 zde stál vysoký barokní oltář, pak byl nahrazen tímto neogotickým systémem. Celý oltář je z opuky a pracovalo na něm 12 kamenických mistrů po 3 roky a pak ho složili z 220 dílů a do jeho průčelí zasadili 6 portrétů zemských patronů. Uprostřed kněžiště, přímo pod ochozem, jsou umístěny v rámci 2 původní latinské gotické nápisy, ve kterých je zachycena historie stavby katedrály. Na tom levém, který začíná slovy Anno Jesu Christi, budeme v jádro překládat léta Ježíše Krista Spasitele roku 926. Svatý mučedník a vévoda vlasti Václav po umučení své báby Ludmily vystavil tu první chrám blaženému mučedníku Vítu. A pak zde byl uložený biskup svatý Vojtěch. A vévoda Spitihněv II. Léta páně 1060
z chrámu svatého Víta a zároveň z kaple svatého Vojtěcha jeden nový chrám, o to slavnější, zbudoval. A nápis pokračuje plynule na pravé straně. Ale když se z Pitihněvův chrám hroutil nepřátelským plněním, dal král Jan Lucemburský leta páně 1344 spolu se svým synem Kralevicem Karlem položit základy tohoto kůru, tohoto chrámu a dal povýšit chrám v chrám metropolitní. Dostavba byla řízena občanskou jednotou pro dostavění katedrály a o její činnosti existuje v hlavní lodi dvojí svědectví. Je to ten nápis na levé straně, který dosvědčuje, jak si počínala ještě před ustavením Československé republiky, a v něm se píše, že jejím finančním vydatným zdrojem byl i zemský sněm český, i říšský. Pod tím slovem říšský se schovává i to, že na katedrálu a její dostavbu každoročně vydatným příspěvkem přispíval i samotný císař Franz Josef, který zde měl pochované předky. Dílo dostavby zabralo 80 roků, pokrylo práci po 3 generace a po ustavení republiky v roce 1918 se stalo prestižní záležitostí celé společnosti a celé katolické církve. A tak za prezidentství Tomáše Masaryka a za funkčního údobí arcibiskupa pražského doktora Františka Kordače bylo stanoveno, že katedrála musí být dostavena k miléniu Václavovi smrti, to znamená do roku 1929. Tento úkol byl čestně splněn. A tak konečně 28. září 1929 na den knížete a svědce Václava byl chrám dokončen, vysvěcen a předán veřejnosti. Nad Prahou se tyčil chrám chrámů, památník českých duchovních dějin, svědomí věků. A ta slavnost byla tak významná, že se jí zúčastnila řada kameramanů a my z ní máme tedy tento dokumentární film. Slavnostní průvod obešel katedrálu za zpěvu chorálu a pak po úvodním projevu veřejnost poprvé vstoupila do dokončené katedrály. Vysvěcení chrámu představovalo značně složitý obřad. Světící biskup mimo jiné vyznačil berlou všecka písmena řecké a latinské abecedy. Poté byly k chrámu přineseny ostatky svatého Václava a svatého Vojtěcha a slavnostně byly uloženy do hlavního oltáře. Světícího biskupa vystřídal zednický mistr, který je pečlivě zazděl. Součástí slavnosti byl i průvod po královské cestě z Vyšehradu přes most do katedrály. Na lafetě byla vezena Václavova zbroj, meč a přilba. Na dalším voze potom následovala i samotná lebka, ozdobená čelenkou věnovanou americkými krajany. Na tribuně se účastnila slavnosti špička diplomacie a české společnosti. Představte si, že za měsíc po této události došlo k tragickému zlomu. Vypukla světová ekonomická krize. A záhy na to nastoupil hitlerismus a zaclonil celou Evropu temnotou. A protože české země byly tradičním otloukánkem Evropy, schylovalo se k tragédii, k tomu, že první obětí bude Československo. První, co Hitler, který sem vtrhl, scháněl, byly korunovační klenoty. Ale korunovační klenoty byly samozřejmě ukryty na neznámém místě a byla rozšířena pověst o tom, že je exilová vláda vzala sebou do Londýna. Nicméně gestapo je vyčenichalo. Takže pak došlo k tomu, že v korunní komoře si sudetský zloduch K.H. Frank spolu s protektorem generálem SS Reinhardem Heydrichem nechali korunovační klenoty předvést
Legenda dokonce praví, že v tom rozmaru si Heidrich korunu posadil na hlavu. A jiná legenda ovšem praví, že ten, kdo si ji nepovolaně osvojí, natož pak postaví na hlavu, zahyne velice rychle potupnou smrtí. A nebylo zapotřebí ani rok a den po několika měsících toho genocidního programátora poslali českoslovenští parašutisté do pekel. K.H. Frank si potom korunovační klenoty nechal přenést do své úřadovny a vyzvedl si od gestapa několik vězňů a s nimi tajně v románském sklepení pod Vladislavským sálem vyhloubil výklenek a do něj korunovační klenoty dal zazdít. Vězně pak dal postřílet, takže byl jediný, kdo věděl, kde korunovační klenoty jsou. A když byl po válce postaven před náš tribunál, domníval se, že za to, že prozradí, kde najdeme své korunovační klenoty, on unikne o práce. Jenomže naši už na ně dávno přišli. Aniž on to na Pankráci věděl, a tak od 28. října 1945 byly korunovační klenoty vystaveny pro českou veřejnost ve svatováclavské kapli. O tom, jak dramatická situace byla za hitlerovské okupace, alespoň historku, nebyl ohrožen jenom korunovační poklad, ale i chrámový poklad. A situace kapituly byla o to složitější, že do ní byli nadekretováni někteří němečtí kanovníci. Mezi nimi dokonce jeden zuřivý nacista, který se nevybíravě pokoušel stát se pražským arcibiskupem. A tak pražská kapitula pomocí jednoho slušného Němce usilovala o to, aby získala souhlas gestapa ukrýt chrámový poklad takzvaně před nebezpečím náletu. A když se to podařilo, rychle začali do dřevité vaty a do beden balit nejzácnější předměty, jenomže ta dřevitá vata jim brzy došla. A jeden si vzpomněl, že má přítele v Husově třídě, který snad má ještě nějakou chemickou dílnu, kde by mohla dřevitá vata být, takže se tam rychle rozjeli, opravdu na nádvoří našli hromadu, ale jak byla pod širým nebem, byla namoklá. A oni neměli auto, takže zapřáhli koně do arcibiskupského kočáru, naložili plný kočár tou mokrou vatou, takže cestou z toho kočáru doslova teklo. A přivezli všecko sem a tady jako na louce ji rozložili a po 3 dny hrabičkami převraceli a sušili. A když se jim to podařilo, rychle všecko zabalili a pak skryli ty nejvzácnější věci pod poklop arcibiskupské hrobky, tam za námi, kde je uložili mezi ostatky arcibiskupů Kordače a Kašpara a svítícího biskupa Podlahy, který byl nesmírný expert a má obrovské zásluhy o tuto katedrálu. V naší katedrále existují od samotného počátku 2 poklady. Ten jeden je uložen ve svatováclavské kapli a sestává především z korunovačních klenotů a z korunního archivu, dá se označit jako královský poklad. Na protější straně katedrály, ve staré sakristii, byl původně uložen chrámový poklad. A ten chrámový poklad je už inventarizován od poloviny 11. století. A těch seznamů je řada. A na rozdílech mezi těmi seznamy můžeme shledávat, že dramatické dějiny, které probíhaly v naší zemi, dolehaly i sem, neboť v chrámovém pokladu docházelo k rozchvacování i drancování. Nicméně až do dnešních dnů se podařilo dochovat nádherné misály a zlaté monstrance a relikviářové kříže a deskové relikviáře a verajikon a jeruzalemský svícen údajně pocházející z Šalamounova chrámu a řadu zlatých kalichů a berel opatských a biskupských i arcibiskupských posázených démanty. A samozřejmě nádherná roucha mešní, ornáty vyšívané zlatem. A zlaté prsteny a řetězce a růžence z jantaru a z drahých kamenů. A k tomu všemu samozřejmě pak náleží i vnitřní vybavení katedrály. Obrazy, sochy, svícny, hermy, všechny kulturně historické památky,
počínaje třeba tou, která je zavěšena právě na gotické stěně staré sakristie. Je to Ticiánovská variace, která znázorňuje triumfální průvod Kristův. Vidíte, že počíná Adamem a Evou a pak následují starozákonní proroci. A mezi nimi je dokonce i Sibyla. A Ježíš je následován svou apoštolskou družinou. A k ní už je přimalován i kníže svatý Václav. Tento obraz je osobním darem prezidenta Masaryka. Kamkoliv se podíváte v katedrále, vidíte dary. A dary, které mohou být svým způsobem překvapivé, protože třeba oltář, který je od Františka Bílka, je vlastně od věnověrce. A to, aby byl zakoupen a věnován katedrále, to motivoval protestant, prezident Masaryk. Hned vedle je nádherné skleněné okno, které dělal svobodný zednář Alfons Mucha, financován bankou Slávii a tak dále a tak dále. A když budeme sledovat tuhletu skutečnost třeba tak, jak se obrazila v literárním vývoji, tak zjistíme, že nádherné verše na katedrálu psal Karel Hynek Mácha, asi nevěrec. A zaznamenal svůj sen, protože jako choralista tam kdysi zpíval Klouček Jan Neruda, Libertín. A Franz Kafka ve svém procesu přivede Josefa K. ke svědci v příšeří, což je náhrobek Jana Nepomuckého. A onen muž před branou k zákonu sedí vlastně před portálem svatého Víta. Konec konců Franz Kafka tu práci psal kousíček odtud ve Zlaté uličce. Až třeba po důvěrníka Masarykova Karla Čapka, který v dobách už velice pohnutých, kdy se schylovalo k Mnichovu, se dal zavřít do svatováclavské kaple a prosil o záchranu republiky. Souhrnem řečeno, bylo by jistě troufalé, kdybychom to formulovali tak, že tohle všecko vlastně už předjímalo jakési ekumenické srozumění. To asi ne, takhle to lidé ještě jistě nezamýšleli, ale jedno je na tom naprosto nesporné. Ta velikost a síla a sláva katedrály byla taková, že každý bral jako poctu, že se mohl na tomto svatostánku účastnit. A samozřejmě tím, že se na něm účastnil, bral svatostánek jako něco, co patří i k jeho duši. Bylo to vlastně postupně sakrosanktum všech Čechů, zvláště pak v dobách, které byly tragické, vypjaté, kde se vysloveně hrálo o existenci národa. Tehdy se katedrála stala centrem securitatis, hlubinou jistoty, nadějí, bezpečí. O represích za komunistického režimu by bylo možné hovořit hodiny. Uveďme jediný detail jako symbol. Na boku Bílkova oltáře se muselo dlátem odtesat jméno donátora Tomáše Garrigua Masaryka. Protože katedrála je živoucí organismus, pečují o ní neustále štáby lidí, nejen historici a restaurátoři, ale i mnozí řemeslníci. Takže si představte, že například po obvodu katedrály putuje už 22 roků četa kameníků. Ti jsou s katedrálou doslova spojeni celý život. Nahoře pracují i horolezci, kteří opravují často vypadlé tabulky nebo střechu a podobně. Až půjdete katedrální lodí, najdete možná dlaždici, ve které je vyryt křížek. Na tom místě se jeden z těch řemeslníků po pádu zabil. S ním tedy je spojeno i to, že někteří katedrále doslova obětovali život. Konec nesvobody měl řadu významných předznamenání. To jedno z nejzávažnějších vůbec se odehrálo v katedrále. Bylo to svatořečení Přemyslovny, královské dcery Anežky, patronky chudých a nebohých. To svatořečení tehdy provedl u nás kardinál František Tomášek.
A katedrála byla plná lidí vyzdobených prostinkým emblémem, kanonizační stužkou a československou trikolorou. Připomínáme si Kristova slova, blahoslavení, kteří lačnějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Nikdo z nás by neměl zůstat stranou, když jde o lepší budoucnost národa. Prosím vás, abyste v tyto dny spojovali odvahu s moudrostí a odmítali cestu násilí. Myslíme zvláště podle příkladu svaté Anežky Přemyslovny na modlitbu, která provází naše desetiletí duchovní obnovy národa. Bože, osvoboď nás pravdou a obnov tvář naší vlasti, celé země, celého světa. A krátce poté se naplnila středověká legenda o tom, že teprve tehdy bude v Čechách svoboda a dobře, až bude tato patronka povýšena na světici. Záhy na to následoval 17. listopad, sametová revoluce. Hned poté, co byl prezidentem republiky zvolen Václav Havel, zamířil do katedrály. Ve svatováclavské kapli se poklonil koruně a odkazu králů. A chrámem pak po dlouhých letech zaznělo velebné Te Deum. A dějinné drama katedrály pak dospělo ke katarzi mezi vzácnými hosty jako nejvzácnější. Poprvé pod její střechu zavítal sám svatý otec, papež Jan Pavel II. Setkávám se s vámi v katedrále, která je duchovním srdcem nejen tohoto města a pražské archidiecéze, ale v jistém smyslu celé vaší zemi. Stavěli generace nad hroby vašich svědců, je živým symbolem dějin církve v vašem národě. Dějin, které skrze vás pokračují. V projevu o českých duchovních dějinách neopomenul papež ocenit i mravní opravdovost Husovu. A tak cesta k srozumění byla naznačena. Je tedy nutné ještě cosi dodávat k tomu, co se nedávno vynořilo v podobě sporu o vlastnictví katedrály. Víc jak 1000 let katedrála nepotřebovala vlastnicko-právní kotvení. Stavěla, platil jí především panovník jako korunovační svatyni.
byl jejím patronem, z čehož vyplývaly nezadatelné dědičné výsady, a král stanovil, že dom bude současně působištěm arcibiskupa, to jest povýšil chrám na metropolitní. Katedrálu pak svorně věnovali Bohu a Čechům, jakožto spojnici spásy. Vše, čím kdokoliv přispěl, se bralo jako dar na chrám páně. Katedrála po staletí figurovala co právní subjekt. Protože ovšem sama nemohla o sobě rozhodovat, byla k ní zjednána správa, svatovícká kapitula. Kapitula byla vždy pouze správcem a uživatelem, nikoli majitelem. Kornovační dům se vždy vyznačoval nedílností náboženského kultu a státní komponentu. A občanská dostavba pak tento charakter ještě zesílila. Katedrála byla dobudována jako sakrální symbol české státnosti. Je dílem a dědictvím národa, duchovním úběžníkem i rodinným zlatem. Je dvojnásob nedotknutelná. Po staletích rozporů a střetů, za něž zdejší lid platil tolikerou ztrátou sil i krve, stalo se příkazem doby dosáhnout srozumění. Nechť klíč k pražské katedrále náleží jak prezidentovi, tak arcibiskupovi. Dohodněme se, jak o tento monument ducha a dějin budeme svorně společně pečovat. K slávě Boží a ke cti Čechů. Tady by bylo jistě hříchem rozmnožovat slova. Snad jenom větičku. Výšku té věže stanovili tak, aby při jasném počasí bylo vidět až na hranice Čech. Pojďte, budeme se teď už jenom mlčky na tu nádheru dívat. Thank you.